Ahoj, jsem Jakub a jsem lobista. Občanský lobista. Mou prací je chodit za lidmi, co tvoří zákony, a přesvědčovat je, aby při jejich tvorbě nezapomínali na zájmy občanské společnosti. Když se sněmovna shodne, že by měl zákon vzniknout, pošle jeho návrh do Senátu. Senát má u běžných zákonů 30 dní na to, aby zatáhnul za záchrannou brzdu. Když za ní zatáhne, vrací se zákon do sněmovny. Ta zákon znovu posoudí a rozhodne, zda přijme návrhy Senátu na vylepšení, setrvá na své původní verzi, nebo zákon hodí do koše. Je pravda, že kdybychom měli jenom sněmovnu, možná by se běžné zákony stále schvalovaly nejméně rok, ale bez 30 senátních dní. Záchranná brzda Senátu nabývá na důležitosti u zvlášť důležitých zákonů, například u volebních a zejména těch ústavních. Tam se sněmovna musí se Senátem vždy dohodnout. U ústavních zákonů se musí dohodnout dokonce víc zákonodárců než obvykle. Díky tomu se obtížně osekávají lidská práva, která zaručují, že můžeme stávkovat, demonstrovat, cestovat, že volíme svobodně a podle spravedlivých pravidel. A že když se budeme snažit, také jednou můžeme být politiky a o zákonech rozhodovat. Když se Senát se sněmovnou nějak dohodnou, ústavní zákony platí. Ty běžné putují ještě k prezidentovi. Ten může sněmovně zákon vrátit s otázkou, jestli na vydání zákona opravdu trvá. Když 101 poslanců odpoví, že ano, zákon platí. Zdánlivě je to neefektivně dlouhé vykecávání. To vykecávání ale zajišťuje, že do podoby zákona může promluvit každý, kdo chce. Žádné o nás bez nás se tedy neděje.